Jirko, jsme před zápasem s Varsdorfem. Jak jste ten mančaft nachystali v tomhle týdnu? No, tak snažili jsme se ten tým pozvednout. Měli jsme tam nějaký team building. Trénujeme prakticky každý den, takže věříme tomu, že jsme to nachystali dobře a v neděli, že to ukážeme na hřišti. Cítil jsem, že panuje dobrá nálada v týmu, taková dobrá víra. Jak to vnímáš ty? Tak vždycky to je po změně nějaký, tak ten tým trošku vože, ty hráči, kteří třeba tolik nehráli, tak samozřejmě mají novou energii, ale jako z toho týmu já cítím poměrně jako slušnou energii, slušnou náladu, takže věřím, že to zvládneme. Jak to vypadá v mančaftu, co se týče třeba i nějakých návratů, pozranění, nebo obecně jak se kluci cítí? Tak tým je prakticky stejný, samozřejmě přivítali jsme Hášu, Pavla Haška, který po takovém delším zranění je s námi, takže i do toho zápasu bude k dispozici a samozřejmě to nás těší. Jaký mix budeme muset do toho zápasu využít? Jsou to mix zkušeností nebo drahosti nebo nějakého prostě úplně jiného elánu? No, tak je to přesně jak jsi říkal, no, je to zápas zase další jeden z těch klíčových tady pro klub a určitě to musí být maximálně koncentrovaný, organizovaný, nedělat nějaký kraviny, blbosti, prostě nenechat se někde vyloučit, takovýhle hlouposti, tak prostě ten tým a ten výkon musí být maximálně připravený a koncentrovaný. Je mi to jasný. Ještě poslední otázka, a ta bude přímo teda se k soupeři naopak. Jak vlastně máme načtenou soupeře, co vlastně, jaký vlastně Vanďák je? Tak Varnsdorf vnímáme jako poměrně fotbalové mužstvo, v několika utkáních jsme ho viděli, mají dobrý trenéry, který prostě chtějí s tím týmem hrát fotbal, samozřejmě ze začátku soutěže se jim nedařilo, ale teď si myslím, že předvádí poměrně slušnou hru, mají i výsledky, hlavně v domácím prostředí, ale pro nás se nic nemění, pro nás to je prostě klíčový zápas a jdeme do toho. Díky moc. Nemáš zač.